Ahoj, Mára z Bikestocku, zdravím vás u nového videa. Dneska bych se chtěl podívat na Blizzard TRL 3029, modelové kolekce 2021. Jde o nejdostupnější model z rodiny Blizzardu s označením TRL, který mají zdvih na rámu 140 mm. V porovnání s kolekcí 2020 zůstává rám stejný, co se ale mění je použitá sada. Najdete tady sadu Shimano Deore 1x11 rychlostí s rozsahem kazety 1151. Vzhledem ke své specifikaci je tenhle model určený na traily. Nicméně ho vnímám jako hodně zajímavého univerzála. Při použití třeba rychlejších pneumatik jste schopni na tom kole dojet i na delší vzdálenosti. Já osobně používám tohle kolo už v podstatě 3. rokem. Letos jsem na něm absolvoval jiráskovou cestu. Pro ty, kteří z vás tu neznají tu cestu, tak je to v podstatě nejstarší značená trasa po hřebení Orlických hor. Měří nějakých 170 km. Takže na tomhle kole jste schopni i třeba za den opravdu tu 100 dát, bez toho, aniž byste se nějak extra dřeli. Co se týče odpružení, vpředu pracuje vidlice RockShox Recon se zdvihem 140 mm. Vzadu najdete tlumič RockShox Deluxe Select s možností nastavení odskoku. Model je vybaven zapletenými koly na rávcích Shimano VTB STI 29. Jsou na nich použity pneumatiky taktéž VTB. Vpředu je použit model Vigilant 29x25 a vzadu je model Trailboss. Co je dobrý, tak všechny tyhle komponenty, rávky, pláště jsou kompatibilní se bezdušovým systémem. Jenom zrychleně, ve výbavě najdete sadu Shimano Deore 1x11 rychlostí, hydraulické brzdy taktéž od Shimana se 4pískovými třmeny, nechybí teleskopická sedlovka. Na detaily se pojďme podívat. Na závěr bych chtěl říct, že pokud hledáte univerzální kolo, který bude zábavný jak na trailu, tak i na dlouhý výšky, tak Blizzard s označením TRL je super volbou. Díky, že jste dokoukali až sem. Dejte odběr našeho kanálu, budeme za to rádi. Klidně se za náma stavte na prodejnu do Český Třebový. Rádi vás uvidíme. A u příštího videa. Díky, čau.